Litr benzínu aktuálně tankují řidiči v průměru za 38 korun a 65 haléřů. Ještě více pak od 1. srpna kvůli navrácení spotřební daně na původní úroveň zdražila nafta. Kvůli rostoucím cenám pohonných hmot se čerpací stanice v Polsku už zase plní auty s českými SPZ-kami. Například na tuto pumpu v Těšíně během 5 minut přijelo 7 aut z Česka. Manželka v tom momentě je vedle v supermarketu a já využívám ten čas, že si nakupuju benzín. Na této čerpací stanici stojí nafta 35 korun a 30 haléřů. Benzín je o korunu dražší. Ve Slezském vojvodství výjdou pohonné hmoty o 3 koruny levněji než v sousedním Moravskoslezském kraji. Na zadrži ušetřím tak kolem té 100 koruny. Kolik ušetříte? Stovku? Více ne, podle kurzu. Pokud jezdí Češi pro pohonné hmoty do Polska, kupují tu stejnou věc tam, kde je méně zdaněna. Od 1. srpna zdražila paliva v Česku minimálně o korunu 50. Vrátila se totiž spotřební daň, kterou loni v červnu vláda snížila, aby ulevila dopravcům. Zvýšená cena nafty bohužel začala negativně ovlivňovat podnikání v silniční dopravě. Především u těch dopravců, kteří jsou odkázáni na veřejné čerpací stanici. Přestože polský zloty stále nakupují v Polsku také potraviny a drogery. Je to levnější jak u nás v České republice. Bohužel jídlo, maso, všechno. Vykupujeme vlastně u nás se všechno zahraničí více než polovina daně 10 miliard korun.